až z Evropy k nám dorazila velká hvězda. Martin Lichtenberg si odskočil z mezinárodního mistrovství, aby se dnes mohl utkat s námi. A máme tu zprávy přímo z Roštu. Místní favorit z Lost Heaven je ze hry venku. Nahradí ho Tommy Angelo. Doufám, že mu spolu se mnou popřejete hodně štěstí. Závodníci se řadí na startu. Všichni jsou nachystaní. Tečka závodníků zvrátí popředu, avšak mechanici kostek netrší na přední. Lichtenberg má potíže. S jeho vozem není něco v pořádku. Si děláš srandu! Ty hajzle! Tělo předvádí agresivní jízdu. On? Dnes tu máme výtečný závod. Závodníci předvádějí strhující podívanou. Otevřel. Každý cítí šanci na vítězství. Máme tu už pevně danou první trojku, nebo zazáří ještě někdo další? Byla tvrdá kolize. Souboj o první pozici je velmi vyrovnaný. Komu chybí Mike Dan? Tohle je víc než dobrá náhrada. Závodníci výjíždějí do posledního kola. Co to? To nevidět bude povšem, přátelé. On! Tommy Angelo se ujímá vedení. Anderson a Garcia na druhém a třetím místě. Oba čekají na chybu Angela. Ale udrží ho do cíle. Nováček Tommy Angelo je stále ve vedení. Že někdo dojet vedoucího Tommyho Angela.
Angelo je stále ve vedení. Dokáže ho udržet?